just a little bit and turn the water shade off. Je to to nejlepší z let 60. 4 CD plné vašich nejoblíbenějších. Tuto kompletní sadu zlatých hitů let 60. nenajdete v žádných obchodech. Zavolejte na číslo, které právě teď vidíte na obrazovce, a přiveďte si zpátky domů onu dobrou muziku. Zavolejte a potěšte se tím nejlepším z let 60. 70 hity v jedné báječné kolekci. Vypadá to jako raketa, ale tahle vybouleninka, to je jistě Oscar, jestli se ovšem nepletu. Takže vy tady, bab za korunku. Tak, Oscare, pojď tatínkovi. Oscar tomu nasadil korunu. Každý chce letos najít pod stromečkem Oscara se skvělou nabídkou Koruna za všechny služby. Teď navíc s kreditem 200 korun zdarma. Volejte Oscar Kontakt 0800 a 6 sedmiček. Opavia vám přeje, abyste měli hodně energie z cerálí, hodně dárků a hodně radosti v novém roce. Opavia, aby vám celý rok nechyběla energie. Je to takový pocit... Nová rtěnka Astor Hydracolor. Pro nepopsatelný pocit. Studí vás mrazivá zima? Stýská se vám po létu? Je čas dát si tank. S chutí čerstvého ovoce s vitamínem C. V zimě potřebujeme větší množství vitamínu C a tank ho má dostatek. Tank. Chuť čerstvého ovoce. Sbírejte kolečka vitamin C, plňte úkoly z inzerátů a letáků. Ve hře je spousta cen a zájezdy do Alp. To nevypadá dobře. Rtěnku, tužku na oči. Černou, ne modrou. Intimku? Ale já jsem v černém. A co nové černé Oldies? Diskrétní způsob celodenní čistoty a svěžesti. Možná tam bude Tomáš. Tak jdem. Nové Oldies Black. Svěží celý den, každý den. Optimi. Originální finský certifikovaný způsob zaspívání loďí. Otočné díly z bezpečnostního skla bez svislých rámů snižují hlučnost, prašnost, únik tepla a jsou navíc další překážkou pro zlodije. Projektová dokumentace a zaměření u zákazníka zdarma. Svým designem, certifikací, zárukou 5 let a možností splátek oslovili 10 000 spokojených zákazníků. Co více si můžete přát? Řekněte ano firmě Optimi a budete klidně spát.